Ahoď, no pěkně ty vole, do toho barák, Mise barák. začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Od nich, jo. To pane, to mi jednička, že je to mi jednička. Aj. Na střeše. Není. To prdele. A co tam dělá popelník, vole? Jo, jo, to je zajímavý. Vždycky, kde je Tomas, tak se to rozpadne. Dobrý, ty vole, armorák. Byly eliminovány. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Na base u nich nikdo není, jo? Ne. Jeden tip je teď tady, Pepo, ti vyleze možná. Ještě jde. Aha, já jsem sám, jo. Do prdele. Naše jednotky byly eliminovány. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Nic tam nevidím, brode. Teď pojďte už mi, heavy na čistá. Oni kempí v bajáku. No prdele. Tomu po masa, vole. Neviděl jsem to. Mise selhala. Naše jednotky byly eliminovány.
Kde byl bubek? Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Už vím. Na bejzou. U nich. Ty vole. Mise úspěšná. Hey. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Ani nevím jak. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. To Pepo. Ne. To už to bylo těsně. Teď ho jsem dala mladá. Ty vole má hit. To co? Až mu já aktivovám. Ty se snáš, pane tajnej. Má hity, ty vole. Má hity na hlavu, ty vole, mám. Ale má army určitě. To dáš. Ty jsi to kál. Dej mu tam ještě. Jaj. Ty pistolkou dáš, vole, jsi mi tím, vole. Nebo běž na heaven. Tam nemáš, ale. Tam jsou zbraně, vole. Dobrý. Se zapálí, vole. Všichni nepřátelé byli eliminováni. No nemáme, vole. My se začala. Pro drama, vole. Počkej, to napínáš, ty jak šandy, ty jo. Flash, jo? Ty vole mezi barákama, Redé. Je tam, teď. Číhá, se snipou. Ten popelník skurvený, za, mezi barákama. Už není. Nás vyčápli dobře, teď. Tady doma ještě je. Proč, jako máš snipu, ne? Naše jednotky byly eliminovány. Co je, něco zabít skoupou, vole. A co skoupovat? Skoupovat, vole. Mi se začala. Skupu mate, to mate. A už jsi si vzal hákáčko, jo? Utíkej, ale. Mezi bajákama je, jo. Je na střeše. Popelník tam nemá hity zádu. Tady máš popelníka, jo, pane. Má hity. Ty vole, jasný.
Jako se mu skoupu, ale asi mu ho. Pěkně. Ty se selhala. Ty vole. Jednotky byly ty vole, jí chtěli znásilnit. Ty hajzle. Mi se začala. Ty se vůbec ozýváš. S helikoptérou a určí místo setkání. Vylez. A potřebuji zbraně. A je. Do prdele, on tam byl, koště jedno. Naše jednotky byly eliminovány. Hajzové, nachcípaný. No, končej. Víš, že skončí. Engine. Spatřen pohybem řádel. Nedovolím uniknout. Engine. Yeah. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé. Co vám je? Jaj. Oni tam hořej. Juj. Pohyb nepřátel. Oni tam hořeli. Nějaká grilovačka, jo. Prej se zmání na grilovačku. Vzadu u nich na startu má hity. Dík, a to jsem dal toho famace. Má hity jako prase. Ty vole, on si klikne, ty vole. Proč berete ty armory, jo? Kdo má armor? Nikdo jenom pedál, to je kamarádkej, prosím tě. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Pojď neplaká ty vole, popelník vole. A proč je Skidama vole, tam? Skidama vole v tom klanu? On tam furt klíčí, je za barákem. Ty vole. Bacha, nalevo kornu. Mise selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Ne, prostě ne. Ne, prostě ne. Proti melounovi, no ty vole. Nedovolím uniknout. Ne.
Ty vole! Do baráku. Nepřátelská helikoptéra je připravena ke startu. Selhala. Naše jednotky byly eliminovány. No, tě takovým nubákům, ty vole. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. No. Bombek na vás. Mám tě od snajpu. Kierovaný mol. Lepi dá, Pepe. Já když skočím, co se zapiju, vole. Pak? Jo. Je tady. Ty jsi úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Tuta CZ. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Kde mám už? Kde mám Peťo záda? A jeden je na baráku byl. Tam jsem, neboj. Je tam base, mise pěkně. Úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím... Repete. Jako ty vole, ty tady jsou. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Aj. Víš, nemůžu si udělat ostudu, tam je popelník. Spatřen pohyb ano. Nepřátel. Do něj já klepu, víš. Dík za ten smoke, ty vole. Hrozí výbuch! Jo, od nás už, náš base. Tam zádu je úplně až na starší jeden. Zostaňte,
Je tam ještě u startu jeden, na startu nik. Jo. Pěkně. Všichni nepřátelé byli eliminováni. To je naše, ty volané. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Je tam, bacha má hit, jo. Hej, pičo. Od nás jdou. Korby. Se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. MG, MG. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Má hit, má běžej. Bacha, za ní chod. Pěkně. Pěkně. Pod nás jeden má hity. Pojď mu tam se střechy. Pěkně. Yes. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mu napíš, co tam popelník dělá mezi kidama, vole. To je stejně stavě jako my, no. A už jsem mu psal, jde sem, tak on že nechce, nebo já nevím.